My jsme ateliér volného umění 3. Co to znamená? Když chce někdo točit filmy a nechce se mu na FAMu, tak jde na VU3. Když chce někdo skládat hudbu a nechce se mu na HAMu, jde na VU3. Když chce někdo nějaký drama a nechce se mu na DAMu, tak jde na VU3. A když chce někdo prostě nový kamarády a kamarádky, tak jde na VU3. To, co diváci uvidí, je dokument našeho happeningu, který se tady udál 28. ledna v den prezidentských voleb. Je to vlastně taková naše časová schránka, kterou vysíláme jednak do přítomnosti, ale i do budoucnosti. Myslím si, že vnuci a vnučky našich vnuků a vnuček, až se zeptají, co dělali jejich prarodiče, tak v té schránce najdou to, že jsme si šli koupit společně gauč, čili ateliérové sofa, že jsme si nakoupili chléb, máslo, trošku zeleninky a dívali jsme se společně na volební studio v České televizi, kde jsme viděli průběžné hlasování. Mezitím jsme hráli různé slovní hry, které si pamatujeme z dětství, jako je třeba psaní na záda, nebo takzvané odezírání zertů. Těšil jsem se na pantomimu, ale bohužel, nebo bohudík k tomu nedošlo, protože ty průběžné výsledky byly natolik zajímavé, že jsme si potom pustili zvuk u toho přenosu a pak už jsme jen společně prožívali a nakonec i oslavili, protože bylo co slavit. Jsme vizuální umění, volné umění 3, což znamená, že jsme kolektiv lidí, kteří se věnují svobodně hledání, vyjádření různých prostředků. Na tom dni mi prišlo krásne a vzácne to, že keď teda prebiehajú voľby, tak je vo vzduchu nejaký taký strach zo straty kontroly. Hodíte ten hlas do tej urny a vlastne už potom neviete, čo sa bude diať, nie je to pod vašou kontrolou, splnili ste si tú svoju činnosť a vlastne z toho teda vzniká, pramení nejaká úzkosť z toho strachu, z tej straty kontroly. A bolo krásne, že sme sa stretli v tejto emócii, ktorá je normálne škaredá, ale my sme sa v tej emócii stretli a my sme sa v tej emócii spojili a to je to dôležité.